Vlady, máš za sebou první tři soutěžní utkání za Ačko, jak ze svého pohledu tyhle zápasy hodnotíš? Myslím celkově ty tři zápasy, že jsme hráli dobře, kluci mi hrozně pomáhali dozadu a neměl jsem tam až tolik práce, ale musím jenom poděkovat. Já jsem nikdy nebyl jako nějak vyklepaný z těch zápasů, prostě vždycky jsem se na všechno připravuju stejně a já jsem si to chtěl hlavně co nejvíc užít a teďka teprve bude to těžší, že to budu muset potvrdit ty výkony, ale já budu do všech zápasů čistou hlavou a neberu si to nějak. Cítili jste nějaký větší tlak na to, aby ty zápasy v Třebíči a potom v Havlíčkově Brodě jste zvládli? Tak jsme cítili určitě větší, sedli jsme si v kabině, všechno jsme si to vyříkali a věřím, že předtím ty zápasy nebyly špatný jako z naší strany, ale prostě chybilo nám štěstí, bojem nás tam byla a teďka už se k nám trošku to štěstí přiklonilo, začali jsme dávat góly a nálada v kabině je výborná, na tréninku všude je to prostě super a teďka doufáme, že to jenom bude pokračovat i ta vítězná vlna a uděláme pro to maximum. Sledujete tabulku, na jednu stranu nejsme v těch horních patrech, na druhou stranu jsme na dostřel té špičce, je to důležitý zůstat v kontaktu. Máme za sebou teprve teďka 10 zápasů, takže nemá cenu nějak koukat na tabulku, ale samozřejmě víme, jak na tom jsme, co máme zlepšit a víme, že ta tabulka je vyrovnaná, že tam dvakrát, třikrát vyhráme, můžeme být úplně jinde, a nebo naopak, že dvakrát, třikrát prohráme a taky můžeme být jinde, ale před námi asi 40 zápasů, takže já myslím, že teďka není čas něco hodnotit a prostě musíme makat dál. Pepo, máš za sebou první utkání za A tým, jak jsi se užil a jak jsi se v zápasech cítil? Užil jsem se úžasně, to je jeden z mých splněných snů a cítil jsem se ze začátku trošku nervózní, ale potom to trošku odpadlo. Já jsem hrál první zápas pár střídání, druhý už jsem jich měl o trochu víc a užil jsem se to perfektně. Atmosféra před fanouškama úplně něco jiného, to vážně úžasný. A co říkáš na to, že jsi třetí nejmladší obránce v historii Kladna, který nastoupil za A tým? Tak těší to, když se takhle řekne, ani jsem to nevěděl, ale je to hezký to slyšet. A radíš se s tátou, říká ti k těm zápasům něco? Určitě, bez táty bych nebyl vůbec nikde, kde jsem. A patří mu velký dík na celý mý zatím kariéře. A říkal, že by ještě očekával od tebe trošku žertu asi, že by očekával ještě, aby ses popral, říkal ti to? Říkal. A zatím ještě nebyla příležitost. Máš ve dvou zápasech dvě asistence, sleduješ i tyhle bodíky? Je to milý. Ale když to tam taká náhoda nebo štěstí a potěší to taky. Určitě oba jsme měli radu, že jsme dostali šanci, hlavně Pepa si myslím, že měl ještě větší o něco a jsem strašně moc rád, že jsem dostal šanci si zahrát za Ačko, je to takový menší první můj splněný sen. Snažil jsem se ukázat a chtěl bych se určitě probojovat mezi dospělý chlapy sem do Ačka. První zápas jsem byl nervózní, když jsme hráli v té Třebíči, říkal jsem si, že jsou první, nevím, co od toho čeká. Když jsme jeli teď už do toho Havlíčkova Brodu, tak už jsem nebyl tolik nervózní a určitě jsem si to ještě víc užil. V juniorech se spíš tak jakoby lítá nahoru dolů a tady už je to o hlavě, o soubojích a už je to jinde.